Tak, dali jsme se teď ve volné chvíli do srovnání aspoň té kastle a nastrojení to aspoň dílama, který už jsem tady měl. Protože to nás nic nestojí, práce a díly už tady byly, tak aspoň zvenku to dát nějak dokupy. Nějakým způsobem jsme to vycukali, z jedné strany přidělaný k jednomu autu, z druhé strany jsem tady různě škubal dodávkou. Já vám tam dám pak nějaký foto na porovnání, ale tady se normálně dala strčit ruka. Teď už tam ani nestrčím prst, ono to má být takhle mírně přizvedlý, že tam není guma. Ono tady s tím světlem ještě jde šoupat, ono trošičku trčí ven. A není ještě přidělaný, ale teď je to jako mezera, která se dá. Tady je samozřejmě velká, ale to už bylo i předtím. No a tady je to menší, tak jak by to mělo být, ale lepší to nebude. Třeba tady dole je to fajn, tady je ta mezera velká, ale to už prostě nesrovnáme. Zároveň to světlo furt je mírně takhle ohlý, ale bylo mnohem víc, takže jako vycukalo se to dost, že předtím ten kufr byl až tady, protože už štíplý to světlo, ten kufr byl až tady zaražený, takže je to lepší. Teď už jako když se podívám zezadu, tak už se na to jako dá koukat. Tady koukám, že to taky docela navazuje, takže jako dobrý. Tohle to probouchlý to, vy jste to vlastně neviděli, že tam byl nárazník. Zopádně tohle bylo zaražený úplně vevnitř a tady je promáčklina, ale to se pak vyklepne, ničemu to nevadí. Nic tady roztrhlýho není, je to fakt jenom, že je potřeba to tady třeba s potrem nebo něčím a reverzním kladivem to vykopnout ven. S tímhle samozřejmě nic já neudělám tady. Tohle je promáčklý ten laminát, to se musí nahřát, vytáhnout zpátky a vykytovat, zarovnat. No, tomu blatníku ten už dostal za celý rok, ale jenom ho poopravíme, nakytujeme a nalakujeme, protože nemá smysl ho měnit. Rozlámaný není a stačí jedna guma nebo něco a odštíple je takhle hned. Takže asi dobrý, no. Světla kouknu, jestli mám nějaký v lepším stavu. Ono prasklý není, že je tady uštíplý, dobrý. Já jsem byl detailista, vždycky velký, ale ono úplně tady kupovat ty věci a nevím, ty světla stojí 3,5 asi a úplně tam dlouho nevydržej, takže zatím tyhle světla ještě necháme a uvidíme. No, máme tady bežbar novej, on stejně ten, co tam byl, tak neseděl, že se špatně vešel nárazník mezi kastly a ten bežbar, on byl takovej už taky zvlněný. Takže máme tady odstandy z All4 Driftu úplně novej, je to takhle jenom jednoduchý, ne dvojtej, takže stačí a já už jsem tady měl nárazník zadní, ten už tady mám dlouho, protože když jsem kupoval ten set toho bodykitu, tak tam byl ten nárazník a my jsme nechávali ten starý modrej, že byl v pořádku. A za chvilku by měl přijít přední nárazník, který je taky KO. Za ten děkujeme mistru Bláhovi z Lamina. Tam poskytnul nárazníček. Takže přední mám a samozřejmě ten lip rozlámaný, tak ten už mám taky, dorazil teď. Oproti tomu, co jsem ho objednával minule, tak tam teď bylo obrovský clo a DPH samozřejmě, takže už to tak jako výhodný nebylo. Jo, já ho teď nevyndám, výborně. Takže jsem tam platil nějaký clo a DPH, tady nevím teda, proč je napsaný bez poplatku. Asi jako, že už to je, normálně jsem to platil na účet. No, tak jdem na to, sudnáme si bežbar a zkusíme to tady nějak napasovat zase.
Tak dvě hoďky jsou za náma. Máme komplet ten zadek. Je to špinavý jenom. Tady jsem to ubrousil pryč, takže je to kratší, ale to voškrkaný je pryč. Přidělaný to máme, zase na rychlo spojky tady. Tady to sedí. No, myslím, že při tomhle pohledu dobrý ze spoda. Nic moc, ale předtím ten nárazník tady byl úplně zvlněný a furt vylejzal ven a dotýkal se tady, že nebyl pod, ale byl nad. Já nevím, jestli to bude vidět v tom timelapsu, ale my jsme na ten rám ještě dávali trochu pěny, aby ten nárazník víc strčel ven. Chtěl by to ještě tu tlustší pěnu, že on je furt oproti originálu, on to vypadá hrozně divně, ale ten M3-kový má být široký, jako trčet ven, no a nějak mi to úplně nevadí. Vážný voko tam máme, všechno, tady to sedí, jediný, co to furt dělá, tak se to tady jako divně vlní. By totiž měl být ještě prostě kus vejš, aby se nedotýkal toho vejfuku. Já to tam budu muset pak ještě kolem toho vejfuku prostě vybrousit. Ale jinak je tam, já si myslím, že dobrý. Do laku a čágo. No, tak máme druhý den. Včera už jsme nic nedodělali. A to z jednoduchého důvodu. Nárazník sice přišel, ale samozřejmě nesklamali, přišel nám rozlámaný nárazník. Přišel rozlámaný stejně jako ten můj, to znamená, já ho mám prasklý tady v tom rohu. Vohlej. Takže nemělo smysl ho tam zatím dávat. Prostě tenhle s tím opravíme a ten novej samozřejmě taky, protože reklamace prostě neexistujou, nefungujou. Takže jsme se na to vykašlali, ten přední nárazník jsme nechali. On je mu jako vesměs asi úplný prd. Já jsem ho teda umyl od těch šmů. Dali jsme na něj ten novej lip a je to no, má tady rozpraskanej, tadyhle je ruplej, jo. Ale jako, tohle by normální lidi na driftech neřešili samozřejmě. Důležitý byl ten lip, ten byl rozlámaný, je tam, nárazník se ten opraví, tam ten si opravíme do zásoby a je to. Trošku jsem tady vybrousil a stříknul ten rám, aspoň co šlo, protože už byl oťukaný. Vyčistil jsem to tady a máme to hotový. Sundali se z toho všechny nálepky sponzorů, umylo se to všechno od té gumy a nazdar. Hodím to teď ven pěkně, hodím to pod plachtu. Ještě teda přemýšlím, že to umeju, ale jsou 4 stupně, takže se mi úplně nechce, ale asi to umeju. Šoupneme to pod plachtičku a čágo bélo. No. Takže tolik asi ke M3, protože se na ní ptáte, jestli nakonec na ní budu, nebudu dělat. Já ten motor určitě dělat nebudu, ani tu převodovku. Nemám na to čas, nemám na to přípravky, nemám na to věci. Což to by se asi sehnat dalo, ale prostě nemám na to čas ani náladu. Takže pravděpodobně to buď někdo udělá za mě, anebo se na to vrhnu až někdy na jaře. A tím to pro mě končí, auto bude venku pod plachtou, zazimovaný a teď nás bude čekat jenom projekt 335i, nic jiného teď dojíždět nebudu, nic ani jiného točit asi přes zimu nebudu, takže to je jediné, co nás teď čeká. Tak já se jdu uklidit a my jdeme rovnou pokračovat na 335. Tak díky, čus.